Takže čau, já jsem Stineček11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u dalšího let's playe na hru Farming Simulator 15. V minulém díle jste viděli. No, ten bude za chvilinku už plnej taky, no tak potom to vyložíme. Počkej, to kecáš, jako vážně jsme za to dostali skoro 20 tisíc. Když už to tady ta funkce konečně přidaná, tak bych toho mohl využívat. To je docela trapný, když předjíždí traktor osobáka. Ale hlavně tam nezasekneme se sami. OK, už je v pohodě. Ještě jeden plný kombajn a máme plnou lečku zase. Tento vůz slouží k přepravě klád. Zkusíme to koupit. Ono to není až tak drahý zase. Tohle je takový náš. No, můžeme si vylíst na ty větve, takže to je v pohodě. Zvedneme to? Jo, dobrý, v pohodě. V minulém díle jsme tady skončili u kácení dřeva, tady jsme si nakládali nějaký kmen, moc se nám to teda nepodařilo, ale dost jsme si vydělali opravdu hodně, za to jsme si i koupili tu vlečku, akorát teď koukám, proč to má takový divný černý tam, nevím, co to má být. Každopádně je dost tma, takže možná posunu čas, aby potom, i když to by nám mohlo něco uhnít, takže radši ne, ale jako je dost tma, ale... Víte co, dáme teďkon za úkol tomuhle s tomu, ať zase, jo aha, on to má plný, co, no jo, dobře, tak si vezmeme tadyhle tohle z toho s vlečkou a zajedeme tady na to pole, jasný, ať to naložíme tam a potom kombajn bude dál sklízet a my odjedeme stranou s tímhle traktorem, tak, tadyhle přijedem, OK, dobrý, naložíme, to bude zase dlouho trvá, než se to vyloží, ale ona zase, ta vlečka bude asi z poloviny plná, pokud se nepletu, nebo nějakých 48-49%, myslím, že z jednoho kombajnu, tyjo, to bude, myslím si, hodně peněz za tu sklizeň celkovou potom. Ale ten kombajn bude mít za chvilku tohle pole hotový a potom udělá ještě to třetí pole. Doufám, že tam nám to nějak neuhnilo, nebo no, neuhnilo, spíš neuschlo, ale to snad ne. Tak jo, 49, OK, 49, dobře. Tak jo, já s tím odjedu stranou, ale asi nemusím až tolik, já to nechám stát tady. A musíme se vydělat na balíkovačku, protože tím si můžeme tadyhle sezbírat tu slámu a jako nemůžeme tady v podstatě nic s tím polem dělat, než máme ten balíkovač, takže jako to není úplně dobrý. Teda jako mohli bychom, ale asi bychom o tu slámu přišli, což jako není úplně dobrý. Takže štve mě tady ta tma, ale to se nedá nic dělat. Tak, teďkon zapneme si tady světlo a říkám si, že bychom mohli zkusit odjet tadyhle. Asi jo, jako mohli bychom zkusit naložit celý ten strom, to by asi nebylo špatný, no, ale ono zase, no, kašlem tady na ten strom teď, o ten se postaráme časem. A já se podívám tadyhle, pojedem když tak blíž, zase k tomu dřevoskladu. A psali jste mi do komentářů, já jsem i dost hrál teď jako bez natáčení Farming Simulator, a psali jste mě do... Počkat, dobrý, tudy to vezmeme. Psali jste mi do komentářů, že se dost víc vydělá, když to dáme na vlak přímo. Nebo spíš, když to dáme tak na takovýto vyšrafovaný místo, co je u toho vlaku, že se za to dostane víc, než když to dáme do toho rybníka, nebo do tamtý vody teda. A tak jako já jsem to i zkoušel a připadá mi to, že to je možná na stejnost hruba, anebo možná je za to o trochu víc na to nádraží. Těžko říct, ale... Asi jako jo, asi za to bude o trošku víc, no, ale ono, každý strom není úplně stejný, takže ono se to těžce porovnává, ale no, tak tadyhle to nezvládneme vyjet, no dobře, tak to vezmeme tadyhle a pak dáme, pojedeme doprava, doleva a doprava, OK. Si budeme pamatovat snad, tak já dám zase vnitřní pohled pro změnu, ať je změna. Tak a dobře, budeme používat i blinkery, budeme jakože slušní řidiči, tak rozvineme se, nic nejde. Ne, počkej, už jsou slyšet zvuky blinkerů. To tady nebylo, to asi přidali v peči. Zvuky blinkru už fakt přidali. Tak to je fakt dobrý, to jsem nečekal vůbec. Docela přidali v těch pečích věci. A dokonce ono se dá nově, už mi připadá, že to dřív nešlo. My jsme to myslím, že zkoušeli, teď nevím, jestli v minulém díle nebo v jakém díle, ale ono se dá už připojovat za pick-up normálně skoro všechny vlečky. Jako i třeba, já nevím, fakt velká vlečka na obilí, jo, takže i tato vlečka dokonce se tam dá normálně připojit. Takže to ještě můžeme využívat mnohem víc, ten pick-up, takže klidně tam tu malou vlečku úplně v pohodě, akorát, že když je to nějaká větší vlečka, tak skoro nemá šanci vůbec s tím nějak jet. Takže to pak není úplně dobrý, ale jako
Ty, jak se to, jak to tam se kutálí úplně ten kmen, tak to není úplně v pohodě, ale tak to se zvládne. Tak jo, tadyhle, jasně, jakože železnice, OK, tak pojedem tadyhle. Pojedem, no, jsme to mohli vzít tam po té cestě, ale to už nevadí. Tak a schválně dáme to tadyhle, dáme to na ten vlak. Tadyhle, OK. A tím si vyděláme, nevím kolik, teďkon je to takový malý kmen, ale pravděpodobně to bude muset vyložit, tak OK. Tak, světla si vydáme. O, ono se už docela rozednívá, takže to je dobrý. Tak, OK. Já jsem si to i trochu jakože nacvičil dost. Oh, počkej, pozor na tuhlectu. Takže by to mělo být už lepší snad. Počka, tak. A teďkon to dáme takhle, takhle, takhle. Tak, OK. To otočíme, dáme dolů a to vchytneme. Tak, můžeme to zvednout a dáme to tadyhle stranou do toho. Počkej, pozor. Otočíme. Nožičky jsme mohli taky vysunout, to by nebylo špatný, ale to bude dost stabilnější. OK. Teď jsem nepočítal, kolik jsme za to dostali vůbec, ale jakože nějak docela, nevím, kolik jsme teď měli předtím, ale nějak 50 tisíc něco, ale nevím, jestli třeba 58 tisíc. O, to prostě je docela dobrý, počkej. Schložíme ty nožky, OK. Tak, dobrý. A teďkon s tímhle s tím pojedem stranou asi. Jako ta vlečka se nám bude hodit, ale rychlejší mnohem, když chceme rychle vydělat, tak je naházet to do rybníka, nebo teda do rybníka, nebo tadyhle do tohohle. Takže, víte co? Zkusíme to dát na to nádraží, ale ne tímhle s tím, protože ono to tím trvá dost dlouho. Tak, mám nápad, tohle odpojíme. Tak, vyjedem s tím nahoru. OK. A tady máme docela dost stromů. Takže pokud ty stromy budou držet nějak na tom traktoru, tak by to mohlo být dobrý. Tak, motorová pila, OK. Tak, klekneme si tadyhle a zkusíme to zaspokácet. Tak, nějak nízko, OK. No, ono to možná spadne na blbou stranu, ale to se nějak zvládne. Tak, a ono to nepadá teď vůbec, ale možná to spadne časem. No, to se zjistí. Tak, teď do toho zkusíme narazit a schodí to dolů. Teď tohle je fakt kousek od toho, takže to by mělo být docela v pohodě. Taký zase profi těžba dřeva. No dobrý, tak nevyšlo to úplně podle plánu, jak jsem původně chtěl. Ale jo, on je docela dobře otočený ten strom. Když je otočený takhle, totiž tak to jde o dost líp. No, není úplně přesně dobře, ale jakože docela dobrou stranu, aby jsme se mohli zachytit od ty větve a mohli jsme to takhle dát dolů. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Tak teď to máme ne, ať to není, ať nezapadneme. Dobrý. Dobrý, dobrý. Tak, otočíme se, OK. Strom dáme takhle. Pozor na to, tak. Jo, dobrý. Docela dost peněz se opravdu za ty stromy vydělává. Fakt, když nějakou delší dobu těžíte dřevo, tak s tím za to fakt dostanete hodně. Já si zkontroluji radši ten kombajn, jak je na tom. Jo, zase potřebuji, já jsem čekal, že to vystačí už, tak prej nevystačí. Počkej, kde máme ten, jo, tady. OK, teď už je vidět, teď už je to dobrý. Tak jo, tak tadyhle přijedem ke kombajnu a necháme si to naložit zase. To nám to bude mít plnou, oh, jak to vysypal vedle. Budeme mít plnou léčku už. Nebo možná ne úplně, ale skoro, takže s tím pak pojedem do těch sil zase. Ať si to tam vyložíme a pak to celý naložíme velkou vlečku a prodáme. Za to si myslím, že bude fakt hodně peněz. Tak, tadyhle, dobrý a teďkon, OK, 85%. No, já jsem to řekl, tak je to vždycky víc. OK, tak schválně nějakých 98%? 99% dokonce, OK, tak 98%, teda 99%. Tak jo. Tak tadyhle s tím pojedem a můžeme to vyložit, tadyhle. Tak, je to kousíček, takže pohoda. OK. Tak, jasný, do boku. OK. Tak, schválně, pak se podíváme, kolik tam toho už máme. To se můžeme podívat teď. Máme tam toho, cukrová řepa je jediná den nahoru, ale tu nemáme vůbec už. Takže tadyhle. Ječmen 25198 litrů. A to znamená, že bychom za to viděli, no to se mi fakt nechce počítat, ale no nejvíc je za to v sípce. To znamená, že nějakých zhruba 37 tisíc, 35 tisíc, já to nepočítám úplně přesně, ale zhruba nějak tak. Tak to teda není vůbec tolik, jak jsem čekal, ale tak jako uvidíme ještě dál, protože ještě nám zbývá jedno pole. A ještě vlastně i dodělat tohleto pole, co tady je.
Tam jsem to nějak nevodát. OK, tak tenhle dělá na tom. A navíc ty, ta sláma se taky dá prodat. A můžeme z toho udělat i potravu pro krávy, ale vzhledem k tomu, že krávy zatím nemáme, tak ještě uvidíme. Teď nevím, za kolik se sláma prodá, jestli se dá teda prodávat, ale myslím, že jo. Předpokládám, že jo. Tak, dobrý, tady jsme s tím kombajnem, to je kombajn jak něco, to je fakt kombajn. OK, vezmeme si ten traktor, co máme tadyhle, OK. A zkusíme ještě nějaký strom tam schodit. To určitě zkusíme a uvažuju, co si koupit potom. Počkej, tak. Možná by se mohli nějaký silnější traktor, ale zase nechci úplně nějaký levnej, protože já jsem se díval předtím na ty traktory. A podle mě, tadyhle jako tyhle ty dva jsou, tenhle ten je docela fakt silnej na to, jaký je levnej. Ale když si vezmeme, tak tadyhle pořád má, ten má 143 koní, jo, takže aby tady byl nějaký, no akorát tenhle je silnější, ten už je o trošku silnější. A tadyhle ten se jako docela vyplatí, jo, ten je docela v pohodě. A jediný nevýhody tadyhle, co se týká vzhledem k tomu k té ceně, tak je, že se splatí hrozně moc za den. Máme za tenhle, to je hrozný. Když si vezmeme to pro porovnání třeba, já nevím, tadyhle ten nový traktor, tak to už je jenom 70 za den, jo. Tenhle je teda 260, to už je taky docela dost, ale ten má 148 koní, ten už je o trošku silnější, ale to taky nemá cenu moc kupovat, teda, že bychom chtěli ušetřit za to placení denně, ale to není zas až tolik, když tak vezmete. Tadyhle 190, to už je docela dobrý, ale no, tak 190, 203. Nejlevnější traktor, který bych si koupil, tak je asi tak tenhle, jako tadyhle ty jsou taky fajn, ale buď tenhle, protože ten má docela dobrý, to 140, teda 190 koní. O, takže buď tenhle, anebo tenhle, ona zase, a ten má větší údržbu za den, ale mně se i docela líbí tyhle cty, takže možná si pak koupíme tenhle, ale to ještě uvidíme, anebo zrovna to třeba tenhle, no zrovna tohle, protože ono, to si nemůže říct zrovna tenhle, protože já jsem si takhle říkal, jakože, třeba, no, tak bych si mohl koupit tenhle, ale no, tenhle se mi teda moc tak nelíbí, ale tak jako zrovna on je tam případek jenom pár tisíc, jo. A to je jenom pár tisíc, pár tisíc, OK, tak nejdražší. Víte co, to si prostě říkat nemůžete tohle. Takže asi tak, no, mohli by se koupit Skyclick stojí krávy. Mohli by se si koupit krávy, ale já nevím, jak moc nám to bude vydělávat, ale třeba ovce, jaký bychom mohli. Není tady třeba někde napsáno, za kolik se prodává vlna a takovýhle, to tady asi zatím není, co? No to tady asi nikdy není, počkej, tady je akorát napsáno, kolik vlastníme kráv a takovýhle močůvka, jasný, no. Bavlna, no ani nepíšou tady kolik, tak to se zjistí časem, ale v minulém Farming Simulatoru jsme docela vydělávali ovcema, no. Počkej, tak zkusíme pokácet tady ten strom. A uvidíme, já jsem ještě se zvířatama se moc nezabýval. Já bych teď asi, jo, vyděláme teďko na ten stroj, jasný. Buď vyděláme na, počkat, to jsem nechtěl, buď vyděláme tadyhle, kde to máme zase, tadyhle, balíková technologie, buď koupíme tenhle stroj teďko, listná balíky, anebo tadyhle ten. Jako tenhle je o dost dražší, ale zase si vezměte, že tenhle, jak má kulatý ty balíky, tak zaprý musí pořád zastavovat. To zase, jako to se dá, jo, to není až tak úplně hrozný, sice to člověka trochu štve, ale spíš hlavní důvod je, nebo hlavní co je blbý je to, že my bychom to museli ručně nakládat, to znamená, že bychom si museli ještě koupit další stroj na to a ono by to ve výsledku možná vyšlo levněji i tímhle, no. Sice tadyhle ty balíky můžeme obalit tímhle a můžeme z toho mít siláž, ale zase, jako dát na to folii, ale zase, nevím, tadyhle těma strojema to můžeme totiž jednoduše zase převést. A nebo samozřejmě i tímhle by to šlo, ale to bychom se s tím museli určitě nakládat. Takže ještě uvidím, počkej, pokáceli jsme to už nebo ne? Já myslím, jo, určitě jo, taky potom do toho naperem a zjistíme, že ne. OK, tak, já do toho trošku drknu, aby to spadlo, tam na tu stranu. A teď takhle, jo, dobrý, přesně. Protože teď to máme těma větvěma k sobě a můžeme to jednoduše posunout. Úplně jednoduše ne, OK, tak to není úplně přesně tak, jak jsem si to představoval, ale jako není to špatný. Není to špatný. Tak jo, je dobře, že to nemusíme ani odřezávat, ale až si našetříme fakt hodně peněz, tak třeba si koupíme i kamion a ten návěs a budeme si na to nakládat ty kmeny, to je taky docela dobrý, jo. Pak fakt jako se dá to vydělá fakt hrozně moc peněz, když tam odvezem dřevo, OK, třeba plný kamion, jo, to jsem i psal do komentářů, i jsem to zkoušel, tak to fakt za to máte hrozně peněz, jo, takže třeba fakt 200 000 za jeden, takže úplně mega. A jo, jinak samozřejmě, to jsem neřekl ještě, to jsem i psal do komentářů, jsem to otestoval, že když dáte na ten vlak dřevo a ještě pošlete ten vlak pryč, tak
tak tam získáte za to ještě nějaký peníze. A teďkon, můžeme zrovna zkusit odeslat, kolik to dostane peněz. A teďkon, já jsem si říkal, jak jsem i psal do komentářů, že tady už je nějaký dřevo, víte co, i jsem to říkal v komentáři, v minulém díle, že tady už je nějaký dřevo, víte co, takže dostaneme dost peněz i za to dřevo, co tady je. Jenomže to dřevo je tady, i když přijede ten vlak zase jakože odvezl dřevo, tak to dřevo je tady prostě pořád stejně. A když tady nakládáme dřevo, tak se tady nepřidává dřevo, to je tady prostě jen jako dekorace, to dřevo. Stejně tak tadyhle ty piliny, to je prostě jen tak jo, to je úplně... Nevím, jestli tam bylo od začátku jakože nějaký dřevo, každopádně mi to pošlem pryč ten vlak teďkon. Pojede vlak. Ou. Hustý jak jede. Jo, to je nějaká mlha, nějak zamračeno. No jo, to se nedá nic dělat. Tak a on odjede teďkon tam do tunelu. A časem, potom prostě za chvíli přijede zase a přičtou se nám peníze. Oni se nám nepřičtou hned, jak odjede, ale za chvilinku, nevím, on jako někam, prostě možná tak minutku potom, co odjede, nebo já nevím, chvilinku prostě. Takže můžeme klidně zatím si nařezat nějaký strom a zkusit to dát dolů. Tak třeba tadyhle ty, co jsou tady na straně, můžem. Ať si trošku přivyděláme. Protože za to dřevo se fakt vydělá. Už máme 111 tisíc. Tak schválně, kolik stojí tadyhle 128, dobře, tak na to ještě nemáme. A to bych si fakt koupil, on je to sice drahý, ale já bych to koupil, bude, i když teda, abychom to mohli převážet pohodlně, tak bude muset ještě si pak koupit buď tohle, anebo tohle, jo. Jednu z těchhle z těch, ale klidně můžeme asi tu menší, ono to sice bude trvat díl, ale no 8 nebo 16, no, těžko říct, no, jestli koupit tu menší nebo tu větší. Takže to ještě uvidíme podle toho, jak nám půjdou výdělky. Tak jo, tadyhle, tak, ořežem a já myslím, že ten kombajn už to má určitě. To je úplně jasný, ten kombajn už to má určitě sklízený celý. Dobrý, tak se podíváme teďka na ten kombajn. No, jasný. Takže tadyhle teďka pojedeme s tou vlečkou. To tadyhle máme tý slámy. Jako za to bude dost balíku, jo, tadyhle. To bude dost balíku z toho a... Počkej, tam máme ještě zbyteček slámy, teda slámy. Obilí, tak to ještě seberem. Tak to ještě rovnou seberem. Ok, tak já nastoupím do kombajnu a můžeme to ještě sebrat. Tak, jeď. Je to jenom trošku, mohli bychom se na to klidně vykašlat, ale já si říkám, že když to tady je, tak proč to neseberát, že jo? OK. Dobrý, tadyhle ještě. A to druhý pole tam už snad nic není. Asi ne. OK, tak jo. Tak, vyložíme to. Tak, asi takhle otočím. Dobrý. Tak. No, to nebude moc teďkon toho, ale tak troška. To jsme možná, možná by to bývalo na, ještě se vyšlo do tamtý vlečky, ale tak to nevadí. OK. Tak, teďkon spojedeme s tím kombajnem, sice to trošku bude trvat, než tam dojedem, tak já ten kombajn asi na tu cestu složím teďkon. A pojedeme tadyhle na to dolní pole, nevím, co to je za pole, 32, 35, nějak takhle. A tam dáme zase za úkol, protože tam máme určitě taky už vyrostlý obilí, takže to musíme taky dát za úkol tomu kombajnu sklízet. A pak tam pošleme i ten traktor s tou vlečkou, možná to vysypeme, možná ne, to se uvidí. Psali jste mi dost i, že můžeme zkusit vyjet na nějaký kopeček, co je tam u těch slepic někde nebo co. Že tam je nějaký kopeček, nebo ono by to šlo u kterýkoliv, prostě někde vyjet a pod to najet tou velkou vlečku. To by asi šlo pravděpodobně, že ono to totiž nedošáhne, že jo, na tu velkou vlečku, co máme. Že to je moc nízko. Ovšem, podle mě, než bychom si tam najeli a tak dále, tak podle mě to vyjde rychleji asi to dávat do té malé vlečky, ale tak můžeme to někdy zkusit, no. To můžeme, no. A nebo si pak koupíme za hodně peněz vlečku s dopravníkem, která může vyklápět ten svůj obsah ještě do nějaký větší vlečky, nebo klidně do návěsu potom od kamionu, jo, takže to, ale to když tak časem. Já zapnu radši majáčky, jakože vyjíždíme na silnici, aby to bylo jako, aby si lidi dávali bacha na nás, protože ono, jsem chtěl říct, že jedem pomalu, ale ono jedem skoro stejně rychle jak ty auta. Možná výkonnější kombajn pak bude přelížet i kolem vedoucí auta, to je docela fajn, oni tady jezdí 25 nebo 26. Možná 26 bych to typnul, protože oni trošku nám ujíždí, ale je to fakt pomalu, no, takže asi tak. Na chvilku nám tam skočí občas rychlost 26, no tak to pozor. Jo, tady už je to naše pole, jo, jasný, už nám to vyrostlo. Takže pohoda, dáme to zase sklízet, tak já zase ty vajáčky asi vypnu. A tadyhle, OK, budeme šetřit majáčky, to je potřeba. Tak, no já tam najdu, dobře, aby jsme to dávali tak, jak to, jakým směrem to bylo i kultivovaný a zasejvaný, takže to dáme tímhle směrem, OK.
Tak, dobrý. Tak, OK. Tak jo. Tak, běž na to. Jo, rozložíme, jasný, rozložíme, OK. Tak, a teď běž na to zaměstnance. Zaměstnanče, teda by se to řeklo. OK. Tak, teďka pojedeme, já to asi... No, nevím, jestli to vyklápět nebo ne. A víte, co zkusíme, víte, co zkusíme? Mě to totiž docela zajímá. Pojedeme s tím teda zrovna na farmu. Tam bychom, ne, vlastně pick-up máme. Já jsem chtěl zkusit připojit tohle k pick-upu, ale on ten pick-up je vlastně na farmě tam, teda na farmě. U toho, u té těžby dřeva, takže to by trvalo dlouho, než bychom s ním jeli se, no asi ne až tak dlouho, on jde docela rychle, ale no když tak potom, když tak potom. Ale on je tady sice teďkon trošička, ale tak já to tady vyklopím, aby to potom nedopadlo, že se nám to tam jen tak třeba nevejde. No teď jak je to dál, tak to bude už trošku horší s tím dovážením, no. Ale tak uvidíme, uvidíme, no. Tak když tak potom zkusíme to s tou velkou vlečkou, jak jste navrhovali. To by možná mohlo jít, ale podle toho, jak tam, jestli tam bude nějaký kopeček třeba nebo tak, jsme to mohli zrovna umejt, ale jsme řekli vždycky po sklizni, že umejem stroje, tak až sklidíme tamto pole, tak všechny stroje umejem, nebo minimálně ty, co máme tady, možná, že ty na dřevo ne. No, to uvidíme. Tak a já bych to vzal asi tudy, tak, tady doprava. OK. Já myslím, že máme právě v tamtom domu, bacha, dobrý, tak to bylo těsný. Já myslím, že v tamtom domu máme právě zaparkovaný ten pick-up, ale tak ne. Tak prej ne, my jsme ho právě nechali tam u toho, u té těžby dřeva, u té pily a tam jakože, aby jsme mohli s tím postrkovat stromy taky. Jakože tím to jde taky dobře a tím traktorem to jde taky fajn, nebo si můžou navzájem pomáhat třeba, víte co. Jak když jeden zapadne, tak ten druhý ho posune, tak je dobrý mít tam nějaký jako... takový nějaký další stroj nebo nějaký další vozidlo nebo něco, co to ještě může postrčit a pomoct tomu, když to zapadne nějak tam nebo se to nějak zasekne. OK, dobře. Tak, zase blinkry. To je totiž důležitý, protože jezdíme slušně, samozřejmě. Třeba časem by mohli udělat Oculus Rift podporu do Farming Simulator, to bylo docela zajímavý. Že tady je i first person. Sice jako s tím first person se třeba některé věci mi připadá, že by se blbě ovládali. Třeba ty zrcátka mi úplně nevyhovují, jo. Já bych radši, kdyby byly zvedn, aby bylo víc vidět dozadu a měli třeba větší trošku záběr. Oh, teď jsem měl odbočit, ale to můžeme klidně vzít tudy. Ale jako jinak je to fajn ten vnitřní pohled, no. S Oculus Rift by to bylo hodně zajímavý, jo. Farming Simulator s Oculus Rift. No, jo. To bylo zajímavý, no. Tak skoro každá hra, kde je first person pohled, včetně GTA 5, kdyby to bylo úplně super, by byla podpora Oculus Rift úplně luxusní. Wow. OK, no, tak třeba se časem dočkáme. Tak jo, co tady dělá tenhle traktor přes... Jo, jasně, to je tadyhle na to kácení stromu. Tadyhle ten strom jsme myslím, že nařezali, takže ho můžeme strčit do něj, no jasný. OK, OK, bacha, ať nespadne tam, no tak to je špatný, to je špatný. Ale třeba to vyjde, třeba to vyjde. Uvidíme. Tak já to vezmu tudy, OK. No. No. To si nejsem úplně jistý, jak to dopadne tady. Bacha, bacha. OK. Tak zkusíme to, zkusíme to. Aha. On se tam zasekl o větev, možná bude muset tu větev uříznout, no. A ono by šlo, kdybychom to dali takhle z téhle strany, trošku postrčili. Jo, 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 přesně takhle. Jestli nespadne zpátky, tak to bude dobrý. Jo, možná jo. On se nějak pohnul teď, ale to je v pohodě. Jo, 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 to dáme, to dáme. On se na nás naložil, takže dobrý. Au, au, už jsme ho prodali. Tak teď už máme. Nebo to je to stalo 128 000 vlastně, tak ještě na to nemáme, ještě ne. Tak, OK, vyjedem. Tak, a jinak, už jsem zkoušel i tadyhle, co se týká strojů, různě ty na, jako, bez natáčení, prostě v jiném saveu, jsem zkoušel tenhle ten stroj. Prostě jsem si ho koupil. A to je fakt úplně luxusní, s tímto prostě pokácí, chytne ten strom a můžete vám to nařezat na různě velký díly, takže můžete to nařezat na nějakou vlečku, na tuhle, anebo třeba klidně na tadyhle ten návěs, úplně luxusní, anebo to prostě může chytnout ten strom a prostě to odvést tadyhle na tohleto, takže tím jde potom hodně rychle vydělávat opravdu, protože tím traktorem, když to posouváte, tak to přece jenom nějakou dobu trvá, ale tam tím strojem, to je úplně luxusní. OK, tak jo. Tak tadyhle pokácíme ještě strom, tak. OK. Tak. Dobrý. OK. Tak tadyhle teďkon se musíme občas kontrolovat ten kombajn. Jak tam na tom je. Tak myslím si, že až tenhle strom odvezem, tak už bychom měli mít... Oh, bacha, bacha. Dobrý, v pohodě. No tak to není úplně v pohodě. Až odvezem tenhle strom, tak bychom už měli mít na ten balíkovač. Určitě. Určitě to už bychom měli mít na to. Dobrý, pozor, pozor, pozor.
Zase tadyhle za ten barák, ale ono tady teďkon jsme se nějak asi nezasekli, si myslím. Vycouváme, vycouváme, dobrý. Tak, v pohodě. Nejlepší, že tam ten stroj na těžbu dřeva vyjede úplně všechno skoro. Úplně má ještě pásy, prostě taky úplně silný jak něco. Luxusní stroj to je, ale taky drahý jak něco opravdu, no. Dobrý, tak teď už na to máme, takže já pošlu ještě vlak pryč. Zrovna. OK. A teďkon můžeme... Nevím třeba, jestli člověk nedostane víc. Teďkon za ten vlak ještě, když by tam bylo víc dřeva, jakože čím je tam víc dřeva, tak člověk dostane víc peněz za ten vlak. Jakoby jo, čím víc je tam dřeva, tak dostane víc za ten vlak, to je jasný, ale jestli to pak vychází tak, že když tam dáte víc dřeva, že to vychází za jeden kus dřeva třeba víc, když je tam toho dřeva víc, to nevím tohle, jak to je. OK. Tak, zrovna když už tam bliká kombajn, tak to vyložíme tadyhle. Si najdeme sem s vlečkou. OK. Tak. A my bychom jí mohli rovnou nechat i tady stát. A 156 600, tak to už je dost teda. Tak jo. Tak zase 49 000, 49% budeme mít pravděpodobně. Tak. Dobré. 30%. Jo, pozor, počkej. Bacha. Já jsem se chtěl podívat na to řidiče tam. Nevyšlo to. Vypadá stejně, OK, OK, dobře. Tak jo, dobrý. Já s tím odjedu radši na stranu, mohl jsem to nechat stát tam, ale já to nechám tadyhle. Tak, OK. Dobrý. A teď bych řekl, že si vkoupíme tadyhle. Tak. Balíková technologie, tadyhle ten balíkovač, OK. Takže já myslím, že to bude dobrá volba, no. A ještě máme i docela dost peněz, že by nám to možná vyšlo ještě na tenhle. Takže koupit. Ano. Ještě nám to vyjde na tenhle, ale já bych asi našetřil spíš na tenhle, ale ještě uvidíme. Tak, teď tam budeme muset jít tímhle traktorem, protože... A nebo by se možná mohli... No, ale jo, nebo víte co, já mám nápad. Stejně bychom jednou tam museli jet, takže, protože aby tam ten traktor tam budeme potřebovat, takže... Tadyhle tím traktorem zrovna vezmeme tu vlečku na farmu. Vyložíme to tam. Potom tím traktorem tímhletím pojedeme pro ten list na balíky, protože ten list na balíky je fakt náročný, jako ne je to odvážení, ale potom až se zapne, tak je fakt mega náročný. A myslím si, že tam ten slabý traktor by s tím fakt nepohnul ani, když by byl zaplej. A tenhle s tím bude mít velký problém, jo, ale s tímhletím by to mělo jít. Hlavně rozjíždění je fakt špatný, ale to se zvládne. A prohodíme, protože tadyhle na tu vlečku v pohodě stačí i ten slabší traktor. Takže bychom dali na ten slabší traktor na tuhle vlečku a tam by s ním potom odjel k tomu kombajnu. Já si myslím, že to bude dobrý, takže to bude nejlepší asi. Pak si časem opravdu koupíme i nějaký silnější traktor. Možná, že teď už na něj ne, teď ještě koupíme ten na ty balíky. Tu vlečku, jak to sebere ty balíky. A potom bychom si už možná mohli šetřit na ten dražší traktor. Ono to bude asi nějakou delší dobu trvat, než na něj našetříme, ale zase se to vyplatí, protože to bude opravdu pořádný traktor. OK, tak tadyhle, že tohle jsou takový starší, jako mohli bychom třeba i prodat, myslím, že to mám dojem někdy navrhoval někdo i, že bychom mohli nějaký ty traktory prodat, ale já moc nevidím, počkej, pozor, to jsme vyřešili fakt, nevidím moc důvod, proč prodávat ty traktory, protože můžeme třeba víc věcí zároveň dělat a za ty traktory jako zas až tolik nedostaneme, jo. Jako jsou slabší, třeba až budeme mít nějaký lepší traktory, tak to třeba prodáme, ale... Protože ono nás to stojí i docela dost jako údržba za den, i když není to až tak vážný. Ale jako... No, zrovna to vezmeme asi ke garáži. Počkej, pozor, jo, jasný. Zase na druhou stranu jako... Přece jenom oni se dají využít taky, že jo, a třeba tam můžeme nějakýmu z nich dát třeba, já nevím, něco kultivovat a já nevím co všechno. Kdybychom měli jenom jeden třeba traktor, nebo kdybychom je všechny prodali a koupili si jeden lepší, tak jako byl by sice silný, ale nemohli bychom dělat tolik věcí najednou. A já si myslím, že je dobrý, že máme tolik traktorů od začátku, že si je můžeme takhle aspoň různě používat na různé věci a dělat víc věcí zároveň. Je, tenhle traktor je čistý, ten jsme myslím, že umývali asi co, no ta vlečka by to taky potřebovala. Ale tak to když tak potom. Tak jo, tak já rovnou odjedu s tadyhletou vlečkou asi tam nejdřív. Tak, tadyhle doprava, teda doleva. OK, a tadyhle až doprava. A pojedem na to pole tam, aby nám mohl vyklopit potom ten kombajn. Možná už do té doby, než tam dojedem, tak možná ten kombajn už bude mít
ten tu svoji nádrž plnou a bude nám to tam ostrovnou vyklopit do té vlečky. Samozřejmě s tím nepojedeme hned zpátky, protože můžeme počkat ještě na jedno vyložení. A uvidíme, ono totiž nemá moc velkou nádrž, ten, jako nemyslím na palivo, ale na to obilí. Nemá moc velkou ten kombajn, ale jako zase na druhou stranu prostě můžeme být rádi, že máme vůbec něco od začátku, že jo. A tak časem si koupíme i lepší kombajn, ale to už je trošku větší investice, takže to bude trošku díl trvat, no, ale tak. Časem všechno, časem si koupíme úplně stovky kombajnů velkých a bude to. Mohli byste si taky koupit nějaký další pole. Třeba takovýhle obrovský, ale to bude fakt drahý jak svině, takovýhle pole. To bude fakt stát hodně, nevím, jestli třeba 300 tisíc typuju, možná i víc. Tak co, jak je na tom kombajn? On vážně už potřebuje vyložit. No tak to bude z tohohle pole toho, ještě že se tím neníčí ta úroda, když tady vyjedem. Tak, ok, no tak to jsme vážně nevychytali, jsem si říkal, že to tam stříhneme, že to zvládneme projet tam. Aby jakože jsme tam najeli pod to, tak asi ne. Jo, dobrý, ok. Tak jo. Počkej, když vystoupíme, vyklápí se nám to? Jo, tak v pohodě, tak to je dobrý, ale stejně s tím budeme muset odjet, protože... Počkej, tak vlezem do toho tady. Jo, my nemůžeme spadnout přímo do té vlečky, to je škoda. A můžeme tady se dívat na to, jak se to tadyhle úplně vykládá. Úplně prach z toho jde. Hustý. OK. Tadyhle dokonce jdou špičky těch rostlin. Tadyhle jdou do té vlečky, to je fajn. OK, tak jo, tadyhle hned odjedeme na stranu, aby jsme nepřekáželi. Tak. Dobrý, a pojedem pro ten balíkovač. Tak, tadyhle. Zaparkujem. No jasně, to jsem chtěl. A jasný, s tímhle traktorem pojedeme do obchodu. Tam už tu cestu znám, to už si pamatuju, už jsem tam jel docela dostkrát, takže to si už pamatuju, už se tady jakože docela vyznám v tom světě, jakože třeba, nevím, jestli bych trefil, dejme tomu, do té pily, to nevím. No, jakože asi jo, ale možná bych nejel úplně přesně dobře. Ale jakože tuším směr, ale nevím, jestli bych odbočil vždycky tou nejkratší cestou, ale každopádně obchod, ten je úplně jasný, že jo, to jedete pořád rovně. A jste tam. A to stejný mlín, to jedete taky pořád rovně a pak odbočíte, takže to je v pohodě, to dokonce stejným směrem jako směrem sem k obchodu. Tak, jakože třeba ve Farming Simulator 2013 jsme si mohli od začátku koupit hned v podstatě nějaký třeba hodně dobrý traktor, protože nebo něco dražšího, protože jsme si mohli půjčit v bance a myslím, že jsme možná od začátku měli i víc peněz, to teď nevím. Ale tady je to fakt realističtější, že to není, že si půjčíte peníze a když budete někdy chtít, tak nám to můžete splatit, ale ne, prostě se to strhne vždycky jednou za den, nevím, jestli se třeba nemůžeme dostat i do minusu nebo tak. Takže z toho důvodu jsem si ani nic nepůjčil. Tak, haha, máme to tady. Docela drahý stroj. Ale tak, to se nedá nic dělat. OK. No, jako možná, že i ten traktor bude mít s tím co dělat, když to je k tomu připojený, ale tak... A jo, docela v pohodě, ale když jakmile to zapnem, tak uvidíte, že to je docela tragický, hlavně když se rozjíždíme, tak to trvá dlouho, jako jakmile se už ten traktor rozjede, tak už je to docela v pohodě. Pokud ovšem nejde do kopce, když jedete do hodně prudkého kopce a měli byste to mít zaplý, jakože když jsem měl nějaký pole do kopce, jako třeba tohle. No, tak něco mi říká, že by to možná ani nezvládl ten traktor, no. To jako, to by bylo super, no. Jo, počkej, on má i světla tady, počkej, tak to můžeme i... Jo, hustý, on si takhle může zaposvítit i dozadu, to je dobrý. Zapneme si majáček. No, ale vidíte, do tohohle kopce. Teďkon je to do kopce a není to zaplý, jo. Ale myslím si, že kdybychom do tohohle kopce to měli zapnout, že to fakt nedáme. Že to fakt vůbec nedáme. Zvlášť tam na začátku, teď už to trochu zrychluje, jo, teď už to jde 15. No, když tam to bude asi prudší zase. Ale jako... Kdybychom to měli... Nějak jako tadyhle mít pole, třeba že bychom si najednou řekli, že tady si uděláme vezle těch stromků pole, jo. To by bylo hodně super. Myslím si, že by to trvalo dlouho. Možná by to spíš vůbec nešlo do kopce s tím. My jsme sledali, bychom si tam vyjet a asi je to z kopce, to by šlo jako, ale hodně zdlouhavý, no. Takže na nějaký větší dělání s tímhle strojem by stejně bylo potřeba mít nějaký silnější traktor, ale na tamto naše pole. No a je to sice do kopce, no tak doufám, že to vyjde. No to doufám, no, tak zjistíme, to uvidíme. A myslím si, že budeme mít hodně těch balíků teďkon. Tak jo, takže já se ještě než se vrhneme na ty balíky tadyhle,
Tak se podíváme ještě, počkat, tak já si přijedu sem, OK. A teď se podíváme, jestli náhodou nepotřebujeme vložit z toho kombajnu už. 89%, no tak to já tam rovnou zajedu už, protože ono už to bude za chvilku a já nechám potom stát ten traktor na poli. Rychle, než se otočí, tak asi ne. Stůj. Počkej, tak možná to bude ještě lepší, ještě vychytanější. Au. Pozor. Stůj. Jo, chytrej, tak ne. Tak ne. Nevadí. On čekal jako, že budem, že pojedem vedle něj a on to bude vedle nás vykládat. No tak jako můžem to tak udělat taky, no. Sice si to projedem tady všechno, a to nevadí. To úplně zvohýbáme, ale tak to nevadí, to je v pohodě, že jo. No už budeme mít plnou vlečku, takže si můžeme rovnou pak jet, no. Super. Tak. Pozor. Super, to jsme nevychytali. OK. No za chvilinku ta vlečka bude plná, to tak vidím. 90. Možná, že bude úplně plná, protože on si tam ještě něco teďkon to... No už je plná úplně, teď už je úplně plná. Tak jo, dobře, tak příjemnou práci. Ale my to můžeme rovnou odvést. My bychom to mohli rovnou prodat tady přece. Teď jezdíme kolem toho, kolem té sípky, to mě vůbec nedošlo. To jsme mohli rovnou vždycky prodat. No to je jedno, já to nechám teďkon tady stát, aby jsme ještě v tomhle díle zkus... A pak to odvezem samozřejmě. Tak ať to odvezem najednou, ale to bude taky dobrý. Protože mě úplně zajímá, jak se to bude, kolik z toho bude celkem peněz. Takže dáme tak a rozložíme. OK. A zapneme to. No. Tady na to ani nejde nám najmout zaměstnance. A vidíte? Teď jsme to zapli a... Počkej, on dokonce popojíždí dozadu. On to vůbec nedává. Vidíte, on to vůbec se nerozjede. Aha. Tak to není úplně dobrý, ale... Víte co, jak se teda vychytat? Vypneme stroj. Tak. A, dobrý. A. No, jestli to vůbec půjde. Vždycky vypneme stroj a on se tím rozjede. No tak to je ultra rychlý, OK. Tak to ještě necháme se rozjet, OK. Trochu se rozjede, jakože vypneme ten stroj, ono to pak rozjede, ale pak ho zase zapneme. Ano, totiž to, já jsem to zkoušel na tamtom poli, s tímhle traktorem, ten balíkovač přesně. A to není do kopce skoro vůbec. Ale tady je to už hodně špatný, tady je to totiž do kopce. No, tak to bude trošku horší. Takže to pak trvá dost dlouho, než tady to naložíme, no. Dokonce musíme to občas prostě vypnout a zase zapnout. A pak se jako to zvládne, jo, ale no, vidíte sami, že to je docela špatný. A přitom, on ten stroj má totiž tam napsaný, čekat. Ještě uděláme aspoň jeden balík v tomhle díle. No, tak to teda bude asi trvat dost dlouho ten jeden balík, protože ono to fakt jde pomalu. Teď už to pojede asi dobře, protože tady už to je docela na rovince. Já jsem s tím rozjel na tamto poli to i na 12, myslím, že na 12 km za hodinu s tím balíkovačem, ale jako to tam nebyl takový stoupák, no. No a teď se to jako rozjíždí už docela slušně, no, teď už je to docela v pohodě. No, super. Tak to bude zajímavý, no, to bude zajímavý. Tak, ale tadyhle na tu stranu zrovna, to si myslím, že vzhledem k tomu, že to je z kopce, tak to pojede hodně dobře. Se úplně rozjede a úplně to pofrčí. No, tak o důvod víc, proč si koupit silnější traktor co nejdřív, no. Protože zrovna tohle ten stroj je hodně náročný na výkon. No, na tuhle stranu to jede dobře. To se možná úplně rozjede i fakt rychle, jo. Wow. Tak tolik rychle jsem s tím ještě nejel. No, teď to úplně sbírá rychle. OK. Teď je to v pohodě, no. 25, víc s tím asi nejde, zřejmě. Tak. Tak mohli bychom aspoň jeden dát, možná. No, dobrý, tak to vypneme zase. A zase to zapneme. Super, jsme mohli tu nabranou rychlost. No, tam jsme to vynechali. Tak to vezmeme potom později. Ale to trvá fakt dlouho. Fakt to trvá dlouho. A já jsem to ještě snížil k tomu. Tak já to občas prostě vypnu a zapnu. Jako když to budu dělat takhle. Hej, to je hustý, počkej. Když to pořád mačkám. Dívejte na to, já to pořád mačkám. To jsem docela vychytal. Ono to občas vynechá, ale tak když to budu fakt rychle mačkat. Tak to je úplně hustý. On jede fakt rychle i do kopce s tím. Tak to je docela vychytaný teda. Oh, kecáš. Tak ty, já aspoň vyložím ten... počkej, vypnem to. A dáme vyložit aspoň tadyhle ten jeden balík. OK. Aspoň jeden tady máme. Tak to je historicky náš první balík s vámi. Oh, pozor na to. No,
tak jako já jsem ještě se chtěl podívat tadyhle, u toho je napsáno, teď mě na to myslím někdo upozorňoval, ale to byl u jiného stroje, co mě na to někdy upozorňoval, že tadyhle požadovaný výkon 122 koní, jo, a my máme u toho traktoru, toho silnějšího 143 koní, takže výkonem by na to měl krásně úplně v pohodě stačit. No, krásně úplně ne, ale prostě měl by na to stačit. Jenomže do kopce to už je trošku horší, no. A tenhle ten traktor, ten, to vůbec, to nebudu ani zkoušet, to by se možná nerozjel vůbec, ani kdyby to bylo zapnutý, nebo by to možná úplně odešlo ten stroj, nebo já nevím. No, tak počkej, tenhle ten, no ten, tenhle nemá taky cenu. On je zase dražší a přijímavě slabší, to fakt nemá cenu. Takže bych to tak viděl opravdu, pokusíme se asi našetřit na tenhle traktor, s tím si myslím, že by to bylo hodně dobrý. Ale uvidíme, uvidíme ještě, protože ono to taky není úplně nejlevnější, no. A tak časem bychom na to našetřit mohli. No a super, ten kombajn je zase plný, já tam máme plnou vlečku, takže to udělám až v dalším díle. Potom buď to odvezem rovnou do té sýpky, ale já to asi odvezu k nám do sila, protože já, mě zajímá, za kolik se to prodá celkově. Já chci mít úplně plnou tu vlečku velkou, prostě, že to tam bude úplně narvaný a úplně to prodáme úplně mega peněz najednou. Možná ne až tak mega, ale tak aspoň dost. Super. OK, hele. Ale já se s váma už rozloučím pro tenhle ten díl, pokud chcete být informovaný o... Co to bylo? Co tam probliklo? Nevím. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu GameKeepers.cz, jak ze hry Farming Simulator 15, tak i z jiných her, tak dejte odběr nebo subscribe, pokud se vám tenhle ten díl líbil, odnoťte video lajkem. A pokud chcete být informovaný i na naší Facebook stránce, nebo na Facebooku, pokud chcete být informovaný, tak čekujte naši Facebook stránku, tu máte dole v popisku videa, tam se totiž dozvíte jak o nových videích, tak taky o různých herních srazech a livestreamech a všem důležitým, takže to určitě čekujte a já se na vás budu těšit u dalších videích. Loučím se a čau.